No, co to bylo? To znám perfektně do posledního koleno pod krakšem a pak tak blbě, že už to ani tak nejde. Takový krpy. A podle mě tě rozhodila ta nová sekvence trošku. Já jsem byl hodně silný, že jsem jako, no, asi ani nepotřeboval. No. Já jsem si dokázal sklepnout v tom spoděláčku pěkně.